rozhodně nesmí být hodnocení v titulku pro zprávu a pro článek. To tam vůbec nemá co dělat. Když se podíváte na titulek tady v Lidovkách, půjčují peníze chudým, pak je ždímají. Je tam hodnocení nebo není? To ždímají už takový hodně expresivně zabarvený, taky trošičku. No. To je jako hraniční teda dost, jo? Protože tím se jako říká už nějaká, už se jako zaujímá nějaká pozice. Kdybyste znali Veroniku Rodriguez, znáte ji? Ona jako píše takový sociální témata, jo? Takže vlastně já se divím, že Veronika Rodriguez pracuje v Lidovkách, protože ty témata, které píše, tak podle mě by s ním jako měla mnohem větší prostor v nějakým jiným než takhle pravicovým deníku, jo? S tím, co ona umí. Že jako, tak má otvírátko, což je dobrý, to je prostě úspěch, ale nevíme, jak často ho má a tak, a jak moc musí bojovat o to, aby se ty její články umisťovaly někam, jo? Nebo jestli opravdu může psát všechno to, co se jí zdá aktuální nebo zásadní. Když je to teda titulek k rozhovoru, tak by to hodnocení mělo být použito jako citace toho člověka, který může říct prostě, mám toho dost, jdu na mateřskou, jako. Jo? A to může, protože to je jako autentická citace. Na začátek ale ty obecní informace nesmí být obecný. To musí být konkrétní věc a musíte v prvním odstavci říct hnedka, o co se jedná. No. Aby jako, si člověk z prvního odstavce udělal okamžitě dojem o tom, jak to chce číst nebo ne. Stejně jako z titulku, jo? Když už jsme prostě způsobili, že titulek člověka nalákal tak, že čte dál, tak ještě v prvním odstavci se prostě musí dozvědět dokonce i o tom, jaký to má plusy a minusy. Jo? Taková floristická výzdoba v místnosti třeba. A musí to být napsaný tak, že i když někdo přestane číst po tom prvním nebo druhém odstavci, tak ví jako skoro to podobný, jako někdo, kdo to dočte do konce. Jo? Neví to podrobně, ale zhruba jako ví. No a potom už to přechází do toho, že nějak jako elegantně navážete na to, že dáte prostor oběma stranám a můžeme si udělat takový jako cvičení rychlý. Když byste psali text o farmářských trzích, to je aktualita, protože je jaro, tak se otvírají, tak říkejte, co vás napadá, jako budete tam mít třeba ty trhovce, budete se jich ptát, jako co prodávají, říkají čerstvá vejce, máme jako slepice jako na podestýlce, jo, žádný klece, takhle. Tak koho byste tam dali jako druhýho, kdo by tam mohl být jako ten opozitní názor, nebo opozitní názor.